Rodinný den na dětském ostrově si pro své nejmladší obyvatele připravila Praha 5 ve spolupráci s magistrátem. Na děti čekala divadelní vystoupení, čtení knih a další atrakce. Je to v podstatě takový podzimní přivítání dětí do školy. No a díky tomu, že Praha 5 samozřejmě spadá pod hlavní město Prahu, tak my jsme se společně dohodli, že by bylo dobré, aby bylo dětem a jejich rodičům představena dvě divadla městská, dětská, která jsou zřizované v hlavním městě Prahu. Děti a jejich rodiče se v rámci akce mohli dozvědět, jaká představení na ně čekají v následující sezóně. Na tu divadlo Minor připravuje hned několik premiér, stejně jako divadlo Spejbla a Hurvínka. Se s tím připravujeme večerní představení, to se jmenuje Ve dvou se to lépe nahne. Potom by měla následovat ještě jedno večerní představení, který zatím má pracovní název Blázinec. A jako poslední by jsme měli mít v sezóně zatím naplánovanou, co víme, a to je Past na Máničku. Z bohatého programu, který byl určen převážně pro děti, zaujaly návštěvníky asi nejvíc příběhy loutkových postaviček, které nás provázejí po několik generací. Hurvínek a Spej. Líbila se mi to s Hurvínkem. No, Hurvínek. Rodinný den zpestřil svým programem běžné sportovní atrakce na dětském ostrově. Radnice Prahy 5 proto plánuje, že se podobné akce stanou tradicí. A pro ty děti právě má být tenhle ten program takový ten trošku zpestřený od těch sportovních aktivit. Takže rádi bychom, aby se to stalo tradicí a budeme pokračovat i na jiných lokalitách, protože Praha 5 se má v podstatě čím chlubit. Další akce pro děti z páté městské části tak na sebe určitě nenechají dlouho čekat. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.